Lidi jste mi dopřijeli videjka tady z unboxingu z věcí pro andulky, takže tak máme nějaké věci, jako je bydlo a takovéhle blbosti, prostě vám ukážu však let, jako vidíte se střih. Tak, ale přece mi otevřít tady tohle, není to žádná placená spolupráce a jdeme na to. Jinak, jak jste si asi všimli, tak je to ze Superzoo, ale žádná placená podpráce. Ale jinak, takže teď ještě než si to podíváme, co tady máme, tady pod těma superovýma polystyrenovýma vyplňovacíma blbostma, tak tohle se vyjde spolupracováno s Humpty, což je služba cashback, co vám může vrátit, spořit peníze při nákupu tohle, při nákupu tady tohle vybavení pro andulky, tak ušetřil něco, takže vyplatí se to, můžete přes nakoupit, link máte v popisku, zase máte link i přes Evolveo a můžete nakoupit přes Evolveo, bude tam nějaký slevy teďka letní, takže můžete se podívat na nějaký superový produkty. To je třeba moje herní kejska k kompu, co jsem si stavěl na Vánoce, takže takovéhle věci například. Je fakt dobrá, jsem s ním spokojen. A ještě, než si otevřu tady tohle vybavení, tak jsem si mohl otevřít klec, což je něco většího, takže jdeme na to. Tak, tohle je ta klec, je docela velká, má do pasu je výška, nebo skoro do pasu, nad kolena, takže já to dorozbalit a jde tenhle. OK, to je hodně obrovské. Tak vypadá klec, takže já jdu vyndat z krabice. Takže toto je spodní místa pod andulky. Je celá z plastu, jsou takhle vysunovací dva šuplíky. Balení jsou dvě takovéhle příčky, speciálně asi pro tu klec. Tak vidíte šířku. Srovna je zase tak na palec. Jsou tam dva kusy. Dále tam ještě takovéhle pytlí, kde jsou pítka a ještě něco. Nebo dvě pítka. To je vypadá to pítko. Počím, jak se to tím asi tam dává. Tady jsou tam dvě. Tak, tohle máme nasazeno, jenom co mi tady trochu štve zatím. Tak je tady nahoře ten spoj. A to je stejný tady. Tady no není nějak... Počkejte, já se mi vidíte. Tady ten spoj. Nevypadá dobře celkem, škoda, že tam není držadlo, ale to se dá asi přežít. Já tam teďka zkusím nasadit nějak tenhle. A uvidí se, jo, vím, jak to tady tohle stalo. Ten se dá na stranu, zavěsí se to a zasvakne se to, takže to tam bude držet s tím spotkem, což je dobrý. Tak, už tam máme i pítka a krmítko. Plus tam je asi na vanu a tady je vstup, takže už to drží, takže už to můžu takhle nazvednout i se spotkem. Teďka se jdeme vrátit zpátky na rozbalování té první krbice. Tak, první věcí máme zagrtenské prosto, což je pro andulky. To vám ani dokážu, ke konci vydají andulky, tak je tam budem dávat. Žebřík. Hombačka. Dřevěné bílko. Na vodu. Jídlo, jako dárek, krmivo. VTF, ještě jedna černá.
vegetariánský krmivo, toto myslím, že bylo jako dárek. Jo. To jsme si koupili a to bylo jako dárek. Při nákupu. Tak dále, další pítko, nebo pítko feeder. Sepivá kost. Spodek vany, koupelny. Tak, první takovou koupelnu máme rozbalenou. Vypadá takhle, jsem ji spojil. Vlastně tuhle se stejnou koupelnu máme i my, jsme z ní spokojení. A krátce tam já jsem to jedno otvíral a tady nám takhle hezky prasklo, takže moje vina, ale máme novou na novou klec. Tak, jdeme. Tady jináč, kdybyste se ptali, tak andulky máme přes půl roku. Smrt, další letadlo z toho, což je extrémně těžký teda. Což je cementové bydlo, aby si mohli brousit ty drápy. A tohle to už je nějaký silný, mě přijde. To je až moc. No, vždycky to bylo trochu menší. Vypadá to, že tady má i pro andulky není, no, tak uvidíme. Dále tady máme tohle s tou bavlněnou, tu, což je na zabydlení. Vystýlka do hnízda, bavlněná. Obostrannou hygienickou podložku pro andulky. Bude to nějak takhle. No a hádám, že to je asi všechno, ale vidíte, že prostě je prostě jedna černá, ta je teď jako nějaký speciál. Nějak půlka tyhle si krabice je vyplněna tady tímhle s tím, což jsem ještě asi tak něco odsypal, takže asi můžete vidět, kolik tam toho je. Si rozbalit tuhle pumpu. Ne, to chci říct, tak tyhle ty pumpy jsou lepší v bílé edici než v ty černé. Mně přijde, že tyhle jsou mnohem silnější. A i rychlejší. Máme tady dostanou balení valvy, do valvy plus spojku. Plus čapadlo. Manuál. Čapadlo, kompresor. Kdo to vypadá? Vypadá, je to pěkně velký a půjde to do automatu. Dále máme tyhle valvy, to taky máme do automatu, takže to taky ne. No, kdybyste se ptali, jak vypadá naše stará budka, tato je naše stará budka a už taky máme přes půl roku a jsme s ní spokojení, zatím už tyhle model se nevyrábí a já tam budu teďka dát to povlněné seno a jdem to všechno timelapse upevnit do této klece. Teď já mám natáčecím prostoru na mým stolku a tady nad tím mám položenou kameru. Vychází to úplně těsně, město vychází na výšku, takže vidíte timelapse asi takovýhle. Tak já vám ukážu, až to bude všechno hotové, což se bude nejlepší. Takže tak, klec mám hotovo, už mám sestavené všechny věci, takže mám tu kruhovou opačku, co mám taky starý. Jsme měli a tady máme, tady jsem přidělal bydlo dlouhý, tady jedno bydlo a druhé bydlo, co bylo v balení, plus tady to dlouhý bydlo. Tady jsme mají krmivo, tady mají taky krmivo, tady mají písek a tady mají písek a tady tenhle ten písek, tohle je starý, protože to mi to trochu vyprasklý, takže já čekám, jestli tohle se jenom sní a pak už jim to asi se vyhodí, protože to je na prd. Tady mají na vodu. Voda si myslím, že lepší tady v tom, než tady v tom, tak to vše vody je takový čistý. Tady vprvo mají koupelnu a tady dole jsou ty dvě podložky, tady máme celkem tři andulky, tady vlastně můžete vidět. Tady nahoře ještě ta budka, nechápu, proč se tam takhle nadspaní nahoře na ty budce. Ale tak to se dá dělat. Tady je ten žebřík, ještě ho zatím nevyužili, zatím chodil vedle. Ten žebřík se asi dám někam jinam a doufám, že jsem tohle stavěl kolibilo a se zatím čus u dalšího dílu, se zatím ahoj.